vlastní akce za vlastní peníze. A já tedy doufám, že velkomizričáci a my všichni, tak jak tady stojíme, oceníme ten výsledek a přeji nám, vám, všem, ať se dílo vydaří. V podstatě od počátku stojím u toho, že jsem usiloval o rekonstrukci tohoto víceúčelového sálu nebo jeputer klubu, a protože jsem věděl, že pan starosta bude mít spoustu takových informací a nerad bych se opakoval, i když to asi nepůjde, tak jsem si vzal na pomoc slova, citát Konstantina Paustovského, to je ruský literát, a ten říkal: srdce, fantazie, rozum, to je půda, z níž se rodí to, co nazýváme kultura. A já bych to trošku k té dnešní situaci změnil a nazval bych to, že to je to, z něhož se rodí, co nazýváme kulturně společenské centrum. Dobrý den, já jsem nemyslela, že tady budu vystupovat, já myslela, že si to jenom prohlédnu a připojím se, nicméně dostala jsem pozvání a říkala jsem, že mě to zajímá. Pochopitelně je to takové sousední větší město, nejenom, že se navzájem podporujeme, navzájem si fandíme, taky se žárlivě střežíme, co kdo dělá, a věřím tomu, že jako vám se to podaří. Ujali slavnostního aktu a tím je tedy poklepání základního kamene. Takže na počítání, ne? Takže 3, 2, 1 a... Thank you.